Tento kuchyňský robot KitchenAid s výklopnou hlavou zvládne skutečně velké množství činností ve vaší kuchyni. Díky jednoduché ovládací páčce sklopíme hlavu do požadované pozice a pomocí mechanického přepínače nastavíme plynulé volbu rychlosti, mísení, mětení či šlehání. Pro výměnu nástavce opět jednoduchým pohybem páčky vyklopíme hlavu přístroje a nástavec po otočením vyjmeme. Standardní balení tohoto přístroje obsahuje příslušenství šlehací metlu, hnětací hák, plochý šlehač a jako poslední nalévací štít, který slouží zároveň jako kryt při šlehání. Leštěná nerezová mísa o objemu 4,83 litrů díky velmi ergonomickému úchytu lze snadno vyjmout a i s už vyrobeným těstem uložit do ledničky nebo po ukončení práce do myčky. Opět jednoduchým pohybem nasadíme. Skvělý výkon, technické provedení, nadčasový design a hlavně široká škála barevného provedení dělá z tohoto přístroje nejen praktického pomocníka, ale i zároveň luxusní doplněk do vaší kuchyně.